Ahoj studenti, tady Katka, lektorka češtiny pro cizince. Ráda bych vás pozvala na novou nabídku kurzu češtiny pro cizince, které začínají od příštího týdne, od 29. ledna. Trvají 10 týdnů a jsou večerní. Začínají vždycky od 18:30, od 6:30 a trvají 1x 90 minut týdně. Podívejte se na nabídku, jsou tam 3 možnosti. Je to kurz pro úplné začátečníky, pro A0, A1, potom je tam kurz pro pokročilé začátečníky, to je A1 plus A2, a potom je tam kurz pro B